Tak ahoj, já jsem Radek Hensley, fotograf a dneska vás sebou beru na focení 14-denního miminka k paní Kali Vodové. Pojďte se se mnou podívat, jak celé focení probíhá. Tak já vám tady představím paní Kalibonovou, výbornou operní pěvkyni, která si mě sem pozvala, abych vyfotil novorozenátko, miminko, 14 denní. Za mnou je Martinka, Martina Borecká, to je moje osobní vizážistka, kterou používám na veškerý líčení. Já jsem velice mile překvapená nebo potěšená, protože těch fotografů už jsme prošli strašně moc a je velice veliká deviza, že vlastně Radek má svoje dítě, že to s těma dětma opravdu umí. Myslím, že málo fotografů to tak s těma dětma asi bude umět, jak to tak vnímám, vidím, empaticky si to můžu tak nějak v té hlavě představit, protože ta trpělivost a ten klid a i to rozlišování těch teplot a jak jsme tady měli ty přímotopy a vůbec, tak si myslím, že to je takový jako docela velký profesionální dar, který Radek má, že má prostě k tomu ten cit a empatii a klid a vůli a trpělivost, no, protože bez toho by to asi nešlo vůbec dělat.